Veronika Něrgešová. Já jsem totiž jako nazdala, že už tady dlouho Honza neměl nějakou pořádnou bábovku. Jako minulý týden jsem dostal 11 dortů, ale bábovku žádnou. No promiň, tu jsem pekla jako před 2 hodinama, tak dobrou chuť. Jako děkuju. A hustý. Kdo to řekl? Takže dostane první kousek. Kdo to řekl? Ne, ona říkala, ten bude tlustý. To bude, a proto drží dietu. Dáte si? Tak šup. Tak děkuji. Díky. Mám tam ještě kus zbylo, koukám. To nevadí, já se rozdělám. Na ostatní nezbylo. No ne, tak to klidně nabídni všem. No ne, buď tlustý, reklamu. Buď tlustý. Vypadá moc dobře. No, tak počkám, až to dojí a něco řekne, nebo... No, dobrý to. Prosím tě, promiň, já mám doma děti a dej si to pod sebe, ať nedrobíš, jo. Jsi strašný prasata, já nevím. Nějaká výchova? Vynikající. Ale to... Nechutná ti, nebo? Čokoláda. Jak to děláš? Zatím řekni recept, prosím tě, já se najím. Prosím tě, tohle to je taková speciální bábovka. Potřebuješ jíst? Mám ne, povídej. Já mám pro vás takový vtip, co? Oni chtěli recept. No já tak. Ta bábovka je dobrá, to není vtip, jako to je opravdu... Máslo, cukr, žloutky, smetana, strašná prasárna, bílky, vyšleháš, pak to naleješ do formy, dáš tam čokoládu, naleješ druhou půlku a asi hodinu to pečeš, nesmíš to spálit a pak je to výborný převážet takhle přes celou Prahu do Malostranské Besedy. Já jela, já jsem jela taxíkem, tak jsem jako vyvažovala. Protože on je jak prase. Taky chlap. Taky chlap. Nevýborná. Děkuju. Tady máš vodu, napíš se, splákni to. Tu bábovku. Vynikající moderátorka. Váš, tajmu, třeba. To jsi připravil takhle, jo? Ne, to mě říkali, že podklady mi dali z Primy. Nevím, proč ona z Primy. Vynikající moderátorka říkali i Showtimeu. Vtipná za všech okolností. A teď bude hledat ženu. Farmář. Ano. Ano, už začínáme příští týden, v pondělí. 4. takhle, víš. V 8 večer na Primě. Ještě pojedá polknu. To bezvadný a je to asi po 10 letech, protože my jsme to točili 3 ročníky, 4 možná, nevím, 3 spíš, už se nepamatuju a jsem do toho nějak rodila a tak. A teď jsme se k tomu vrátili, což je jako super, víš, když se vrátíš k tomu projektu po tolika letech se stejnýma lidma, tak mně to přišlo jako když se vrátíš na pionýrský tábor. No a pak taky samozřejmě hledáme tu ženu pro toho farmáře, no. Nicméně, ale ten život si měla bohatý a načerpala si spoustu vtipných jaksi podnětů krásným videí. My si můžeme podívat na nějaká videa, co dáváš na ten Instagram, kde jsou ty obrázky, tam, který já jediný pochopím. Tam já se chodím inspirovat, když je mi smutno. No nevím. S oské pramenou pečeme tak, že je spojíme v takový stromeček, pořádně, aby se nám to nerozjíždělo, klidně to přimáčkněte, protože to pak bude na spod Vánočky. V podstatě je to pro mě taková panenka se sukínkou. Tohle je sukínka a teď uděláme panence ručičky. Jedna ručička. To mě třeba zaujalo. Druhá jak ručička. Panenky. Ty videa. Já si to jako vymýšlím tak, že se mi stanou 3-4 věci za týden a mě tak jako napadne, že bych si z toho udělala legraci a vyventilovala to. Teď třeba jsme se vrátili s dětma z hor a mě už asi v obden telefonují takový ty telefonní operátorky. Víš, jako jo, tak můžeš sedět doma, mít brigádu, že prostě jako obvoláváš nebohý lidi a ideálně se jich ani neptáš, že si na ně můžeš mluvit a rovnou spustíš. Miluju to. Dneska naposledy tak, fakt... Tak, se díváte, číslo, dáme do rohu potom. Takhle, oni, když se zeptáš, kde jste vzala to číslo, tak oni vždycky mají mantru, vygeneroval počítač. Ano. Já si jako představuju, jak třeba ten Fiala jede na tu Ukrajinu a do toho, oni vygeneruje to, tak oni volají. Dobrý den, my jsme se vás chtěli zeptat na takovou anketní otázku, psí žrádlo si kupujete radši přes internet nebo chodíte ho nakupovat do obchodu? A teď... Ty jako? Já vždycky mě chytnou v nějakém jako ajfru. Já to mám opravdu hodně a většinou jako takhle jedu jako podle diáře. Málo kdy jako sedím doma a říkám si, co bych, tak do čeho bych píchl. Kéž by tak zavolal nějaký operátor, abych se neudělal. Sakra, proč nikdo nevolá, že bych pokecala. Takže jako to zvednu, říkám si, dobrý neznámý číslo, no tak já to jako... Jasně, co by to byl kšefci jako? No, nebo. Role. No,
tak to spíš mě volají, víš, doručovatele, že vezu třeba balíček. Tak já to zvednu a teď oni na to bezpečně. Dobrý den, takže mám pro vás skvělou zprávu. Nejenom, že na náš nový produkt máte 9% slevu a ještě vám dáme za korunu hajzl papír. To je ale úžasné. Ještě si odpoví, to je úžasné. A teď já, cože? Teď já se vždycky podívám, jako že si někdo ze mě dělá regerace a říkám, bezvadný, tak na tohle to fakt nemám čas. No ne, jste ráda, tak mi nadiktujte svoje nacionále a můžeme to sepsat. A já, poslouchala jste mě, já to prostě nechci. Ona, no jak nechcete? Já s nima nediskutuju, já to prostě, a naschledanou, hezký den, víš? Proč se o tom bavíme? Aby věděli, komu telefonovat. No, ale teda ten herecký talent tam je. Kde? U tebe. Já myslím, u těch operátorů. Ne, tam možná taky mě už dlouho nevolají, ale u tebe, na to, že jsi studovala, tebe nechtěli rodiče na uměleckou školu, že jo, na konzervatoř pustit? Ne. Ty jsi měla jít studovat normální školu? Ano, doslova. Co jsi vybrala? Já jsem si vybrala takovou farmaceutickou střední školu a studovala jsem chemii a farmakologii a pak jsem šla teda dělat ty blbosti. To je to herectví, Míra. Mm-hmm. A umíš si namíchat? A perol třeba? Co bys tak, Honzíku, potřeboval? No já úplně nic, ale tak jako... Třeba když jdeš s dětmi k doktorovi, diskutuješ s ním, ale ještě no přemysl... To bohužel. To jste to tam? No to ne, tomu nedám. To, napředepište tam. No to dělám, no. Fakt? No. Jseš milovaná asi u doktoru, co? Tak nejenom u doktoru. A, chápu. Ještě u operátorek. Ale no a pomohla ti, nebo dobrá škola k něčemu? A tak já jsem šla proto, aby mě naši pustili na to herectví. Takže ty si přinesla maturitní vysvědčení a říkala jsi, a už můžu? Mhm. Doslova. A rodiče řekli, teď už jo? Mm-hmm. Museli. Slíbili to. Já taky plním sliby. Takže ty jsi jim odevzdala farmakologický průkaz a šla si na vyšší odbornou školu? Hereckou k Veronice Žilkový, která tady o tom nedávno vyprávěla. To jsem se chtěl zeptat, nějak to chceš rozporovat nebo co? Co? To, co říkala paní učitelka. Ne, ne. Já, naopak, já jsem tady před chviličkou, jak jsem ti tady ukazovala, se rozmlouvala tak, jak mě to učila Veronika tehdy, a to je Anda Žvanda trádě ládě soukalouka do klobouka, cukuj boky flok. To si vzpomeň, ona to tady říkala. Ona měla speciální výuku. Ano, ještě v něčem? Co? Byla takhle speciální? Jo, ale to asi nebudu tady říkat. Co to můžeš? My zatím nemáme dát to, co do té televize, zatím jsme všechno vystřihli. Myslíš, že jsem byla teďka trapná? Nebo? Ne, ne, ale teď to slibuje. Já nevím, jestli se to hodí. Oni no, tak ne, byla taková jako velmi uvolněná, proto jsme ji měli rádi. Mm. A dál? Mi to právě vůbec nedochází. Jak byla uvolněná, nebo... No, no, jenom zajímá, jak vzpomínáš, ty normální lety, první... otázka. Jak vzpomínáš na své učitele na herecké škole? Já nevím, jestli tohle to nemůžu říct. Jako třeba já... Teď tě to začalo zajímat. Já rozumím, no. Ona třeba přišla na první hodinu herectví, kdy jsme ji viděli vlastně poprvé v září, takhle jako... No a bylo to takový jako... Ne, já to fakt asi neřeknu. No ne, hodila nohy na stůl a tam rozhodila takový věci na stůl a říká, tak a pijte, kuřte, protože to dělají herci a takhle to bude pokračovat. Já to nechci, říká, ještě jí za to budou popotahovat. My jsme se toho samozřejmě, a hlavně my jsme se toho samozřejmě vůbec nedotkli, těch věcí. Ano, chápu. No, a když tak s odporem? Ne. Jenom jako rekvizitu třeba? No. No ne, tak bylo to velmi uvolněné, tak Veronika je uvolněná a bylo to jako fajn. Já jsem fakt ráda, že jsem jí měla i vlastně opak toho vedlení seděl ten Olda Wiesner, který byl zase takovej ten, jako, je, že to všechno měl technický a prostě jako chtěl mít jako pořádek a to a taky pak s náma chodil do hospody. Hm? Dobře. Takže hodně ti to dalo to studium. No. Připravil tě to na herectví. Já vím, že ty jsi měla takovou cestu naplánovanou, že jsi vybrala, kam půjdeš na oblastní divadlo. Se rozehrát trošku? To jsem si nevybrala. Já jsem dostala nabídky ze 3 divadel a pak jsem takhle rozložila mapu a dala, protože jsem byla strašný pragocentrista a nedokázala jsem si představit, že bych třeba několik let žila mimo hlavní město. Ježiš. Takže jsem si dala takhle jako provázky do těch měst a do té Jihlavy vedla D1. Mně to přišlo jako, že tam budu nejrychlejší zpátky. Šla do Jihlavy.
tam to bylo fajn. A to si nikdy předtím nejela po jedničce, viď? Ale tenkrát, víš, to už je pár let, jako tenkrát to bylo ještě v Cajkov a teď už je to blbý, no. Jo, to ještě ty auto moc nejezdili, viď? No, a takže jsi vybrala Jihlavu. Jezdila autobusem. Ano, to jsem si vybrala a byla jsem 3 roky nesmírně šťastná a pak jsem se řekla, že to už stačilo. Ty jsi řekla, že už to stačilo? Já jsem si to takhle řekla, uprostřed sezóny bych ráda řekla. Ne, to prostě tak to stačilo. A tak jsem se jako vrátila zpátky, tam jsem se někde večer opila s kamarádama a oni řekli, že to je vtipný, že na jedné televizi dělají jeden casting do pořadu, ten jsem šla druhý den vyhrát a to byly vlastně moje první živý přenosy. Pak jsem se dostala k dalším živým přenosům a tak jako to jako jelo. Takže... Jasně. No ne, já pamatuju v tom Jihlavském horáckém divadle, tam si hrála v Idiotovi, slavná. Tam jsem hrála v Idiotovi a úplně jsem podělala premiéru a do smrti na to nezapomenu. Dík, že mi to připomínáš. Co se stalo? Jako, to stalo se to, co ty máš před každým vysíláním, že jsi prostě jako takhle klepeš, že si to. Akorát ty sem přijdeš a jako jakmile se poprvé... Přenesu to na hosty, no? Ne, ale oni, když se poprvé zasmějou, tak to z tebe spadne. Ano. Je to tak, to já vám na něj prozradím. Za první vtip 100. Ano. Dáváš. No a ze mě to prostě nespadlo, to je celý, no. Tak já, a měla jsem velkou roli, takže jsem jako stála, tak prostě to bylo sevřený. Já jsem měla emocí, plný tělo, ale nešlo to přes tu rampu. To nešlo. Nevadí. Takže jsi amočila, jo? Příště. Pantomima. No, tak takhle nějak to probíhalo. Takže uprostřed sezóny ses rozhodla, že půjdeš do ty jsi chtěla do Národního divadla, pokud vím. Nechtěla. Na střední, na škole si chtěla. Nech toho, to na jsem... oblast a na Národní. Ne, ne. A nakonec si vzala za těch činohrákem. Já jsem chtěla do Davidského divadla nebo do Černýhorního klubu a to se nesplnilo. No, tam já hrála... jsem o Národním nikdo nemluvil. Tam si hrála v nádherné inscenaci Osiřelý západ. Já jsem tam hrála ve víc inscenacích, které byly nádherný. A to byla taková kultovní. Včera mi říkal Taclí, že už se to hraje 20 let. No. Za což si dostala tehdy 2 věci. Cenu Alfreda Radoka a Vyhazov, pokud vím, z Čeleráku. Hele, ale ty strašně překrucuješ pravdu, takhle to jako nebylo. Za prvý, já jsem toho Radoka nedostala, dostala ho ta inscenace. No dobře, tak se na ní podívala, tam jste byli 4. Dobře, vím, ale taky to někdo režíroval, třeba Ondra Sokol, že jo, a tak dále. A ten Vyhazov... No. Ten Vyhazov... Já, pojď dál. A co ten se byl stalo? Až leta potom, leta. Co se stalo? No... To jsou takové interní věci, já se k tomu jako nechci vyjadřovat. Hele, ale zase to je právě krásná věc, člověče, kterou na to takhle naimplantuju, že já věřím na to, že všechno je v životě tak, jak má být. Ano. A až zpětně třeba vždycky přijdeš na to, že to tak bylo správně, že se to poskládalo prostě jinak. A to je i součást tohodle, k téhle věci, která mě jako leta bolela, ale vlastně teď zpětně vím, že to takhle mělo být. Máš tam další otázku? Ano. Ty jsi se tedy potom vydala k moderátorské profesi, což si původně být nechtěla, ne, moderátorka. Já jsem od začátku jela moderátorskou. Já jsem vlastně no když si, když ti to nabízeli, jsi říkala, že jsi herečka. A moderovat si nechtěla. To není pravda. Říkal Cibulka. Ježíš, Cibulka. Není to pravda. Jo, dobře, na škole. Na škole bylo to takový... To chodila já. Dobře, ale protože Aleš Cibulka přišel na školu s tím, že nechce hrát, že chce moderovat. A já byla za umělkyni. Ale vlastně už na té škole se nám během 2-3 let a i díky Veronice Žilkové jakoby ty priority dost jako upravily. Ona nás brala do dabingu, na moderování, do rádií, na reklamy a tak. Takže nám vlastně jakoby ukázala to širší pole působnosti a každý se jakoby začal nacházet v jiných odvětvích. A tam to ze mě jako už ve třeťáku spadlo, že ne moderátorka. A já jsem vlastně už ve třeťáku s Alešem moderovala jako poměrně často. Co bylo první moderování? No asi v rádiu. Počkej, co ten ples v Lucerně? Jaký ples v Lucerně? Nějaký ten školní. A to si vytáhl, kde? V svým životopise. To kecáš. Ty jsi moderovala maturitní ples v Lucerně. Já to říkám, že 30 let, prostě je to nechutný. No a to jsem ti řekla tenkrát před těma 30 lety, viď? A to byl večer, to se nepočítá. No a to byla první moderace, jak to šlo? To jsem měla trému, no to byla první moderace. A proč mi to vlastně dali tenkrát? No to jsem se chtěla zeptat, jak na tebe přišli, to jsi ještě neměla... Vůbec nevím. Že potom plese v Lucerně ti dali tu superstar, to chápu.
Ale že ti ten ples v Lucerně dali před tou Superstar, nechápu. Ty jsi úplně teďkom zaskočil. No já si to vlastně taky moc nepamatuju. Tak byl to maturiták, to je jasný. Vole, víš, kolik to je? To je 100 let. Ale vypadáš dobře. Já vím. No ne, ale tak ale hlavní, kde smrtí se... Smrtí sluší. A... No ale tak... Nebo ne? Ty jsi to řekl. Já to nechám na dámak, já jsem neřekl smrtí sluší. Spíš na pánech, ne? Ne, tak dál. Dobře. Prosím tě, no ale pak byla to teda Superstar, to takový velký číslo. A s Ondřejem Brzo Bohatým? To ještě nebyl Gregor. A to se málo ví, že tam... Ty jsi blbej. To se, ale počkej... On není Gregor zas tak dlouho, ale... No říkám, tohle bylo dávno. Dobře. A to se málo ví, že oni ho vybírali k tobě. Ne, to si nemyslím. To si vzal kde zase? To se do dneška říká. To si nemyslím. Že ty jsi zaučoval v podstatě Plyšáka Brzo Bohatým, že ty už jsi byl zkušen... No to jo, to... ale... Jako nebylo to tak, že ho vybírali ke mně, to si nemyslím. Jako tam vlastně to vzniklo na základě jako poměrně masivního konkurzu, na který jsem šla jenom proto, že mě udindali, že mě slyšeli v rádiu. No. A já totiž nesnáším dvě věci ve své profesi. Castingy. Já to prostě, abych někam chodila dokazovat, já vím, že je to potřeba, ale já to prostě nesnáším. Chápu. A focení. Jako, že přijdeš před to bílý plátno a oni, tak pojď. A já. No to stojíš, prostě. Že děláš. A oni, tak znak tvář, ne? To je Hanichová, to nedělej. A já, nevím, že jo, teď já nevím, že mám mít nějakou nohu, jako. Já prostě neumím, nejsem modelka, nazdar. Já jako mám ráda, když je série obrázků, můžeš to dělat ksichty, udělat nějaký forek, tak dobrý. Ale jako abych byla za modelkou. No a s tím castingem, takže mě překecala, abych šla na ten hromadný, teď mi řekli, že tam bude asi 1000 lidí, no tak to vůbec, že jo. Teď měli divné otázky, ty já tam stála, to si přesně pamatuju, že jsem celou dobu vlastně jako stála. Tak já jsem odpovídala do té kamery. A oni jsi mě na základě tohohle jako vybrali. Tak začínali tehdy s tou Superstar, no. No a takhle si vybrali i Ondru. Zřejmě. A ještě asi 6 lidí. A pak vlastně byl, a to mám z toho trauma do dneška, asi 6-7 hodinový konkurs jenom nás těch jakoby 10. Kdy nás drtili, jakože střídali různý kluky a holky k sobě a jeli jsme jako bomby. A z tohohle to vlastně celý vzešlo. Že mi zavolali asi za týden, řekli, tak jdete vy a Ondra. A já Ondru znala, protože já jsem vlastně na škole dělala hereckou lektorku, abych si přivydělala na hereckém táboře. A tam on byl jako dítě. Ty jsi učila herecky hrát Brzo Bohatýho? No já ho neměla ve skupině. Naštěstí, protože frajírek jako jel tam bomby, že? No takže já měla jako toho frajírka, který byl naštěstí v jiný skupině herecký, protože nás tam bylo víc těch skupin na hereckém táboře. A pak jsme se takhle potkali až za x let na tom konkurzu. S Plyšákem. Ale Plyšák najednou byl jako vychovaný, milej, gentleman. To na tom... Tak on na tom táboře ho to naučili. Nevím, kolik mu bylo na tom táboře? 12, 13? No zatím dobře, 13, 14. 16, 17, víš, nebo kolik. Co máš furt s tím Plyšákem? No nevím, ty jsi právě někde říkala, zaučovala jsem Plyšáka, Brzo Bohatý, utkala mi ta hlava v paměť. Ta věda v paměti, jako jsi perverzní. Já jsem Plyšáka nezaučoval. No ne, tak tam byl ten vrchol. Mimochodem, a když takhle točíš videa nebo moderuješ, co na to děti sledují tě v televizi? V televizi nebo na sociální síti? No tak to k tomu, co je pustíš. Pustím je občas k těm sociálním sítím. A? Když vidí, jak maminka do karimatky balí. Jo, tak tohle já jim nepustím, tak jako... Hele, co jim teda pustí? Já dělám populistickou metodou, učím prostě nějaký lidi, kteří o to mají zájem, prostě jednoduše pít a ukazuju jim, že to, co jim připadá složitý a radši si jdou do sámošky koupit bábovku, no, je prostě dobrý. Třeba otázka 20 minut a chutná to 1000x líp. Osvěta, osvěta. Víš, to jim neukazuju, to je nezajímá. Ale takový ty jako forky, jako o distanční výuce, tak to si pamatuju, že Adam mi tenkrát na to řekl, ty na to úplně zděšeně koukal a říkal, no jako vtipný, a co, když se v tom ty moje učitelky poznají? Kolik mu je? 13. 13. Už to prožíváme. To je jasný. Už máme selektováno na OK, a to je trapný.
Takže to je většina věcí, ne? No ne, jako podivu, jako možná si to nedovolí, ale já už dneska dělám to, třeba poslední rok, že vždycky, když to video, a nejsem si jistá, jo, třeba u každého druhého si nejsem jistá, jestli jako je to vhodný na postování, tak mu to takhle strčím a koukám se mu do očí. A když řekne, pěkný, tak to tam nedám. Jasně. No, to zase jako mám tu soudnost a zpětnou vazbu. Těch videí tam máš hodně, takže mám. To je asi dobře vychované dítě, to asi říká super mami. Ne, on říká, vtipný. A já, ok, tak to je na hraně, to tam ještě můžu dát. A tak... A co bylo jako maximum emocí, které vyjádřil jako? No tohle. To je maximum. No ne, s těma učitelkama to měl opravdu strach, že jo? Já to, ale to chápu. To chápeš? No to chápu. A dobře to dopadlo? On se v tom nikdo nějak jako nešťoural. Ku podivu, vyšlo to na spoustě pedagogických portálech, tohle video. Ale zřejmě... To bylo o cizích učitelkách úplně? Úplně. Se kterými neměli tvé děti nic společného? Ne, ne, to bylo úplně jiný učitelky, z jiný školy, daleko za Prahou. Nebyla to Jihlava? Hele, neber si Jihlavu do pusy. Ne, já proti Jihlavě vůbec nic nemám, tam jsem myslím, že životě nebyl, takže to je určitě krásný ty město. Ty jsi nebyl v Jihlavě? Já jsem tam dělit, jedna známá tam hrála v Idiotovi, ale protože to byla jenom premiéra, myslím nějak, tak jsem to nestihl. To ale škoda, ta byla velmi vtipná. No, říká se to do dneška, je tam pamětní deska na Horáckém no, divadle. No, evidentně. Tady hrávala. No a jinak, jak ty děti berou? Už máš nádherným uchodem jméno pro dceru, Meda. To vybral Adam. Pospátku. Takhle. Měl to být kluk. Já Med? Jsem... Ne, ty. A to se říká ty medel. Jo, kde se to říká? Na Brně. Na Brně ne, já jsem... Jo, tohle. Tam jdu zítra. No. Nevadí. No, pojď. To dáme. Přežiješ, a... Vrátíš já se. Já jsem jako byla nastavená... Rychle. Byla nastavená na chlapečka... No, já jsem byla nastavená na chlapečka druhýho, měla jsem po něm věci, všechno jsem to pindíko, jsem uměla přebalovat všecko. Dobře. To máš takhle jako nastavený, máš všechno modrý, takže já to takhle měla a pak přišlo to rozhodnující, je to holka. Já holka. A teď já jsem vlastně nevěděla, jak když je mezi nima 8 let rozdíl, jak mám tomu 8letýmu, nebo tenkrát 7letýmu klukovi vysvětlit, že to teda ten bráška, o kterého se napsal pod stromeček, nebude. Jo? A teď se jako šrotovalo v hlavě, tak jsem říkala, tak za prvý výborná zpráva, jo, ségra ti z břicha posílá to obří, tu stavebnici nejmenovanou, co jsem ti nechtěla koupit, tak pojď mi, jdeme ji rovnou koupit, to ti posílá z břicha. To byl trošku trapnej úhybnej manévr. Dobře. A pak jsem řekla, dobře, a ještě si můžeš vymyslet, jak se ségra bude jmenovat, protože tady s ní budeš díl a je to tvoje ségra, tak si to jako... Já by sem chtěla Miu nebo Rozárku, ale nebudu tě ovlivňovat. Zkus si vybrat jinak. Ale, a pak jsem si to pojistila, nejsem blbá, aby jako vymyslel tři pádný důvody, proč to jméno, se kterým přijde, chce. A on takhle jako večer jednou přišel a řekl, já chci, aby to byla Meda. A já. OK, skvělý, takže ty tři důvody. No a on je tam vysázal, že jo. A jedno z toho bylo, Adam je pospátku Meda. A to byly tři důvody, kdy já jsem prostě, mi spadla brada a pochopila jsem, že si můžu vzít Rozárku a Miu a jít s ním do Mlejna. Ale jak to vidíš na jeho budoucnost? Herec? By byla asi škoda, ne? Na herce. Ne. To ne. Tak to ne. Takže co? Co pro něj máš myšlení? Tak myšlení? Podívej se, on... Ať si samozřejmě dělá, jasně, co chce. Cokoliv si může dělat, jasný. To já ho v tom ráda podpořím. Ve všem, v čemkoliv si sám vybere, ho podpoříš, ano? Ale... snažím se ho jakoby nasměrovávat v těch věcech, ve který mu jdou. A naštěstí to teda není tohle, co jsi řekl. Ano. Ale jsou to jako jiný věci. Nebudem to tady rozebírat, prostě naštěstí je to něco jiného. A u Mary ještě uvidíme. Prostě, ať se vyberou cokoliv, hlavně, ať jsou šťastní. No, ale je to tak. No, je to tak. No. No, tak já ti přeju, ať ti to vyjde. Děkuju. Laďka Nergešová. To je tvoje.